Dobrý den, já jsem Mikuláš Pou a rád bych vám představil program, který jsem vytvořil na čtení, zobrazování a ukládání dat z různých měřících zařízení pomocí protokolu Modbus. Ten program je napsaný v jazyce Python a potom je spouštěný na zařízení Raspberry Pi. Než se dostaneme k tomu samotnímu programu, tak trošku o mně. Já už se v IT pohybuju poměrně dlouho, začínal jsem jako hobbyista. Programoval jsem si různý webové stránky v HTML, CSS, JavaScriptu a PHPčku. Pak jsem se setkal s Pythonem a od té doby vlastně programuju jenom v Pythonu. Je to můj oblíbený jazyk a je fakt užitečný, takže se v něm dá napsat skoro všechno, což díky tomu je i tenhle ten program napsaný. Od roku 2014 jsem dělal programátora ve firmě Sparkex, zatímco jsem studoval. Vystudoval jsem webové a softwarové inženýrství na Fakultě informačních technologií ČVUT v Praze. A potom jsem dělal magistra na Londýnské univerzitě University College London v oboru Web Science a Big Data Analytics. Od té doby pracuji jako programátor v londýnském startupu Zelix. Tak, ten program je napsaný na čtení a ukládání dat z několika zařízení, které tady máme ukázaný. Jde o elektroměr pro 1 nebo pro elektroměr pro 380, což je jenom třífázová verze toho pro 1. Potom pro analyzátor AM3000 nebo analyzátor Vacom NX. Protokol Modbus je protokol na komunikaci mezi zařízeními, který se dost často právě používá pro tyhle ty měřící zařízení. Hodně se používá v průmyslu a jeho velká výhoda je, že se může použít s několika zařízeními v jedné lince, což je výhodný, že potom nemusíte tahat kabel ke každému specifickému zařízení. A vlastně jediné, co dělá, je posílá pakety tam a zpátky po té lince. Ten paket obsahuje jenom adresu, protože na té lince může být několik těch zařízení. Identifikátor nějaký funkce, těch funkcí je třeba jenom 8 a potom samozřejmě ty data. A druhá varianta toho protokolu je Modbus TCP, což je víceméně jenom nějaký zabalený ten paket do TCP IP, ale pracuje se s ním v podstatně jednodušeji. Člověk vlastně může být připojený kdekoliv na síti a může komunikovat s tím zařízením. Pro to spojení nebo převod se používají takovéhle speciální krabičky. Tady na jedné straně je Ethernet port a na druhé straně se to zapojí přímo do toho zařízení. A vlastně tady ta krabička se potom postará o všechno, o veškerý ten převod mezi tím Ethernetem a tím zařízením samotným. Ty jednotlivé funkce jsou čtení nebo zápis z registrů. Těch registrů je několik typů, ale o to se nemusíme moc starat. Ty registry jsou buď 1 bit nebo 16 bitů, takže nějaký větší obsahy dat potom člověk musí číst z několika různých registrů, ale dá se to. Pro komunikaci přes Modbus jsem využil knihovnu PyModbus. To je jedna z těch lepších knihoven v Pythonu na práci s Modbusem, protože podporuje právě i to Modbus TCP. Ale stále člověk se musí postarat o hodně toho sám. Vlastně i s tím využitím téhletý knihovny já jsem potom musel podstavit nadstavbu pro každý to zařízení, který definuje veškerý ty registry, které v tom zařízení jsou, jak dlouhý jsou, nebo víceméně kolik těch registrů člověk musí přečíst, aby si přečetl informaci o nějaký specifický hodnotě, který to měří. A taky člověk se musí postarat o převod z toho binárního formátu, který dostane z Modbusu, do nějakého použitelného formátu, třeba jako do integeru nebo do nějakého desetinného čísla. Takže jsem naprogramoval nějaký třídy v Pythonu, který se o tohle to postarají a teď se na ně i my můžeme trošku podívat. Takže tady otevřu ten projekt. Ten projekt je open source, může ho použít kdokoliv a může se podívat na zdrojové kódy a na konci prezentace vám dám odkaz. Takže máme tady nějakou základnou třídu, která se vlastně definuje tím
na jaký IP adrese to běží, přece jenom běží to na Ethernetové síti, a potom tady umí přečíst všechny ty atributy, které chceme, a ty atributy jsou potom definované pro každý to zařízení specificky. Tak se můžeme podívat potom na třeba nějaké specifické zařízení, třeba tady pro 380. Tenhle mám vlastně definici veškerých těch registrů, které jsou na tom zařízení. To jsem vlastně obsal jenom z manuálu toho zařízení. Samozřejmě všechno je to anglicky, ty manuály jsou většinou anglicky a já programuji v angličtině. A potom máme i, co jsem napsal, definice, což je, jakýho typu ty registry jsou. Takže tadyhle většina těch registrů je desetinný číslo, který obsahuje dva, a jsou tam dva registry, které jsou k tomu potřeba přečíst, takže to je 32-bitový desetinný číslo. Ale jsou tady i nějaké další výjimky, je tady několik jednoduchých integerů nebo tak hex, což je speciální typ, že víceméně se tam vrátí číslo, které je zakódovaný v hexadecimálním kódování. Ale to není tak důležité. I nejdůležitější jsou tady tyhle ty float, ty desetinný čísla. Tadyhle ty jednotlivé typy tady mám definovaný v dalších třídách, které vlastně z těch registrů to převedou do toho Pythonovského typu, se kterým se potom dá dál pracovat. Tady k tomu převodu buď používám nějaký vlastní kód, nebo zase funkcionalitu té knihovny, která s tím umí pracovat. Pro ty ostatní zařízení ta struktura je velmi podobná. Mám tady nějaký seznam atributů a definici toho, co za typ ty atributy jsou. K tomu programu mám webové rozhraní, který samozřejmě umí zprávu zařízení a potom zobrazuje real-time informace z toho zařízení. Já momentálně tady nemám žádný zařízení zapojený, ale můžeme se podívat na nějaký příklad náhodně generovaných dat, který přibližně zobrazují, co by se tam mohlo dít. Takže se třeba podíváme tady na Vakon NX. To je velmi jednoduchý rozhraní, kde jenom každých 5 vteřin se vlastně načtou ty informace z těch registrů, zobrazí se tady v takovém rozhraní. A máme tady několik různých funkcionalit pro jiný použití. Takže můžeme si například přečíst aktuální informace a zamrazit obrazovku, aby se už neaktualizovala. Užitečný, pokud zrovna třeba něco vyzkoušíme, tak aby jsme si to tam mohli zobrazit na delší dobu. A potom stačí kliknout znova tady na tlačítko a ono se to začne zase každých 5 vteřin aktualizovat. A dále tady máme funkcionalitu nějakého kontinuálního ukládání, kdy po kliknutí na tlačítko se každou minutu uloží nějaká informace trvale a potom tady můžeme exportovat data ve formátu CSV a otevřít třeba v nějakém tabulkovém programu, třeba tady v LibreOffice zrovna. A tady se vlastně jenom zobrazí všechny ty informace, které jsou na té stránce, akorát jednou za minutu. To potom samozřejmě můžeme zastavit a třeba i nebo vymazat tu historii. Potom se to začne zase aktualizovat jednou za 5 vteřin. To je vlastně víceméně úplně celé to webové rozhraní, nic jiného to navíc neumí, jenom každý to zařízení má trošičku jiný to rozhraní podle toho, co přesně to měří. Tadyhle třeba máme každý 3 fáze, tady pro 1 máme třeba jenom 1 fázi. Tak to je vlastně víceméně celé to rozhraní a teď se pobavíme trošičku o té implementaci. Samozřejmě jsem to napsal znova v Pythonu pomocí frameworku Django, což je jeden z nejlepších frameworků na psaní webových stránek v Pythonu. Ty informace se ukládají v databázi Postgres a je tam jenom 2-3 tabulky víceméně. Jedna je seznam těch zařízení a jejich typ a IP adresa a potom ty jednotlivý záznamy,
pro každý to zařízení. Potom je potřeba trošičku JavaScriptu, který umožňuje komunikaci toho rozhraní, který jsme viděli s backendem. Vlastně každých 5 vteřin aktualizuje to data a předává ty příkazy, které jsme dělali. A finální část toho webového rozhraní je program, který běží kontinuálně a čte jednou za 5 vteřin všechny ty informace, které potřebujeme. Tak je to ve stejném repozitáři jako ty knihovny na čtení z těch zařízení, tenhle ve složce web. Ta základní třída je tenhle tady nějaký ten to měřící zařízení. Vidíme, že vlastně tohle to je hodně specifický k tomu frameworku Django, ale vlastně tohle je definice té tabulky v té databázi, ale mám k tomu tam nějaký další funkcionality navíc. Máme tady uloženou tu IP adresu, ten typ zařízení a jestli to má ukládat trvale nebo ne. Na základě toho typu potom se načte ta třída, kterou jsme viděli předtím, a čte ty informace tenhle v této metodě. Potom jsou tady nějaké další funkcionality navíc. A potom tady máme definici těch tabulek na ty jednotlivé záznamy, tady pro elektroměry a tady pro ten analyzátor Vacon NX. Ty informace se potom zobrazují tady v šabloně HTML, kde vidíme všechny ty informace a potom JavaScript čte tady pomocí tohohle JavaScriptu potom ta stránka komunikuje s tím backendem a načítá ty novější data. Ta nejdůležitější část je samozřejmě čtení to dat a to je tady napsaný příkazu read. Ten víceméně běží kontinuálně a jednou za minuty si zkontroluje, jestli nebyla nějaká změna v tom seznamu těch zařízení, ze kterých má číst, a potom jenom jednou za 5 vteřin spustí čtení ze všech těch registrů. To je víceméně všechno, co ten web dělá. Tak. A finální část potom je to nasazení toho webového rozhraní nebo spuštění. Já to samozřejmě mám spuštěný lokálně, když vám to ukazuju, ale bylo to zamýšlený tak, aby se to uložilo tady na Raspberry Pi, což je tady takový PIDI počítač, který vlastně má jenom HDMI, Ethernet port, nějaký USBčka a běží to celý z SD karty. Na tom Raspberry mám nainstalovanou Fedoru, což je Linuxová distribuce, se kterou pravidelně pracuju, takže jsem tam nainstaloval to, co znám dobře a umím to nastavit. A na tom vlastně běží program, který se jmenuje Supervisor, který se stará o další programy, který člověk potřebuje, aby trvale běžely. Takže on po spuštění toho Raspberry zapne ty další programy a zajistí logování a tak. A tam jsou víceméně dva programy, který potřebuju. Jeden z nich je Gunicorn, což je takový, jak to říct, taková spojka mezi Djangem a webovými servery. A druhý program je ten kontinuálně běžící program na to čtení těch dat. Takže jakmile se spustí Raspberry, Supervisor zajistí spuštění těch dvou programů a to najednou potom běží. Samozřejmě tam musí být nainstalovaný i ten databázový server Postgres, ale to je poměrně standardní záležitost. A finálně používám Nginx jako webový server. To je program, který se stará o zpracování vlastně HTTP requestů na weby a vlastně jenom zavolá Gunicorn, který zavolá Django a vrátí všechny ty podstatné informace. A dokonce se tady můžeme podívat i na nějakou konfiguraci, takže třeba například tady je konfigurace toho programu Gunicorn.
tady vidíme, že máme dva programy. Jeden spustí Gunicorn a druhý spustí ten čtecí program. Taky potom se můžeme podívat na konfiguraci Nginx, který vlastně jenom přepustí všechny ty requesty na Gunicorn. To je víceméně všechno tady o tomhletom programu. Takže abych to zrekapitoval, je to program napsaný v Pythonu, který pomocí toho protokolu Modbus si umí přečíst jakýkoliv registry z několika různých zařízení a zobrazit je v nějakém pěkném webovém rozhraní a umožňuje nějaké ukládání a exportování těch dat potom pro pozdější práci. Tady mám příklad toho zařízení Pro 380, to je třífázový. Takhle to třeba vypadá, když se to celý zapojí do jednoho. A tady máme veprostřed ten elektroměr Pro 1. Tadyhle máme podobný převodník na Modbus TCP, který vlastně jenom se propojí tady s tímhletím. A tadyhle má vývod Ethernetový. A tenhle finálně je jenom zdroj pro ten převodník, protože potřebuje jiný napětí. A pak to má vstup a výstup a člověk může měřit cokoliv vlastně potřebuje pomocí tohohle. A jak jsem říkal, tak ten zdrojový kód k tomu programu je open source. Tenhle je od Cavs. Je to na GitLabu, což je služba na práci s Gitem. Tady se můžete podívat na všechny ty kusy kódu, který jsem vám ukazoval, například tenhle je definice všech těch registrů pro VaconNX například. Kdyby vás víc zajímalo, co já dělám, tak si můžete podívat na moje webové stránky na www.mikolaspol.cz a pokud by vás něco zajímalo dalšího, tak mě můžete kontaktovat na e-mailu a já vám s radostí odpovím na jakýkoliv dotazy, který budete mít. Mikolaspol@gmail.com. A to je všechno. Děkuju.